Nazdar lidi, Jarka Broky. Měl jsem spousty dotazů, jak vlastně dlouho trvá postavit moji youtuberskou chalupu. Aha. Takže teď se na to podíváme všichni v nesestřihaném vlogu. Jdem na to! 3, 2, 1, start! Pořádně padají kalhoty, hele. Thank you.
Teď do toho zaselbuju pravou americkou vojenskou postelmac, hele. Stavíme dál. Thank you.
A je hotovo. A teď vás můžu vzít na prohlídku interiéru. Já jsem správně usoudila, že byste řekli, že video bylo sestříhaný a že jsem třeba jako makala, abych to stihla na čas, ale já jsem tenhle ten stan vůbec nestavěla na čas. Stavěla jsem ho tak, jak by to stavil normální člověk, jako jsem já, jo. Aby se u toho nezadejchal, i když já už jako stará osoba jsem se u toho zadejchala, ale to nevadí. A já vám teď ukážu tu postel, protože to je maciozně vychytaný. Tuhle tu postel jsem si koupila v jednom e-shopu. Já vám dám odkaz do popisku videa. Jo, a já to musím hlavně hned zavřít, aby mě to nevlítly nějaký mrt. A samozřejmě, že dostanu, chodím bez bot. Tak, teď se podíváte, jak to tady vevnitř vypadá. Já se tady potom zabydlím, jo. A hlavně tuhle tu postel. Počkej, položím kameru a teď se na ní pokusím lehnout. Uvidíme, co to se mnou udělá. To je americká postel, hele. Počkej. Ještě takhle. Tak, jak vám to ukážu. Podívej se na to. Je machrovinka tohleto. Co? Jo. Takže takhle Jirka Broky na takové vojenském kavalci bude trávit dneska svoji noc. No neřekněte, není to skvělý? Čau, Jirka Broky.